Krásný den, milí diváci. Vítejte u dalšího online rozhovoru nebo u dalšího podcastu. Tentokrát bychom se chtěli věnovat velké akci Uklidme Česko. A já mám tu čest tady přivítat pana Janouška. Dobrý den. Zdravím vás. Pane Janoušku, 1.4., což je datum další plánované akce, se blíží úplně neskutečným tempem. Kolikátý je to vlastně už ročník? No, letos máme 10. jubilejní ročník, takže uklízíme 9 let, ten první byl 0., takže máme takové malé jubileum letos. Co by dobrovolník, který by se chtěl připojit, měl teďka udělat? Nebo organizátor akce, který by se chtěl zaregistrovat? Tak ještě je čas si tu akci zaregistrovat a vlastně zorganizovat, naplánovat, protože je to až 1. dubna, takže ještě pár týdnů na tu organizaci zbývá. Každopádně by každý zájemce měl jít na www.uklidmečesko.cz a tam podle toho, zda chce úklid organizovat nebo se jen už k nějakému naplánovanému přidat, tak podle toho tam najde příslušný tlačítko, na který klikne a pak už ho to navede. Teď si představuju diváka, který třeba ještě o akci vůbec neslyšel. Řekl byste nám ve stručnosti, jak akce probíhá? Akce je o tom, že týmy dobrovolníků jdou sesbírat nepořádek z jejich okolí, z přírody, případně uklidit i nějakou černou skládku, na které my jsme se vlastně hodně zaměřovali ze začátku, ale postupem času se nám podařilo spousty těch letitých černých skládek už uklidit, takže dneska už mnohde ty uklidy jsou spíš o tom drobnějším nepořádku, takovým tom litteringovém, na místech, kde je větší pohyb lidí podél turistických tras, cyklostezek, v parcích a podobně, ale samozřejmě občas se i nějaká ta černá skládka najde. A ten organizátor právě takové místo, pokud má ve svém okolí a nelíbí se mu to, tak si vlastně zorganizuje úklidovou akci a s pomocí dobrovolníků ho uklidí společně. Jaký byl třeba takový jako nejpikantnější zážitek, který jste museli za celou tu dobu řešit? Tak těch zážitků bylo docela hodně a vlastně každoročně máme i fotosoutěž, kde je takovým nejoblíbenějším tématem nebo kategorií soutěže je kuriozita, takže i těch kuriozních nálezů evidujeme jako stovky, spíš tisíce za ty roky, co uklízíme. Možná bych zmínil většinou taková ty místa, která obývají lidé bezdomová, tak tam to bývá někdy hodně, hodně zajímavé, ty úklidy. No a co třeba dělat, jak postupovat, když objevím místo, dejme tomu třeba podél silnice, chtěla bych ho uklidit, ale trošku se bojím i o vlastní bezpečnost, abych neublížila sobě nebo třeba okolí, abych nějak nenarušila dopravní provoz. Jak třeba postupovat v této konkrétní situaci? Tak určitě to chce nějakou obezřetnost. My tady tyhle ty akce podél komunikací, zvláště třeba frekventovanějších, tak určitě nedoporučujeme, aby tam šli lidé uklízet s dětmi. To by mohlo být trošku nebezpečný a hlavně, aby si určitě vzali reflexní vesty na tyhle ty akce. Ale na druhou stranu, za ty roky, co uklízíme, tak zatím nemáme žádnou zpětnou vazbu, nestalo se nám, že by došlo k nějakému incidentu, takže většinou počítáme s tím, že ty lidé jsou soudní a že pokud uklízí na nějakým takovým frekventovanějším místě, takže se podle toho i chovají a zařídí. Takže jak jste zmiňoval reflexní vestu a není třeba ještě možnost, že bychom zavolali na nějaký příslušný úřad nebo kdo je vlastně zodpovědný za pořádek v těch místech? Tak každopádně každý z těch organizátorů, který si nějakou akci naplánuje, tak vlastně jeden z prvních kroků, nebo ten úplně první, je ten, že by měl kontaktovat místní úřad, aby si s ním právě domluvil součinnost a domluvil se na té lokalitě, kterou půjde uklízet. Z mnoha důvodů, jednak aby třeba neuklízel na nějakém soukromém pozemku, aby to bylo na veřejném prostranství. A taky třeba proto, aby technické služby mu to 2 dny předtím, než tam půjde s dobrovolníky uklízet, tak tam neměli zrovna naplánovaný úklid a neuklidili mu to před nosem. Takže z mnoha důvodů a samozřejmě pak ten úplně nejhlavnější, proč je potřeba komunikovat s úřady, tak je likvidace toho sesbíraného odpadu. Takže každý ten organizátor vlastně má v těch pokynech, které my jim dáváme, 5 kroků k úspěšnému úklidu, se to jmenuje, jak ten úklid zorganizovat, tak jedním z těch kroků je právě kontaktovat ten příslušný úřad.
organizátoři akce se mohli zaregistrovat do 8. března, jestli to říkám správně, je to tak? Je to do 9. a je to kvůli balíčkům s úklidovým materiálem. Zaregistrovat se dá v průběhu celého roku, to není problém, ale aby jsme stihli tu logistiku, která je s tím spojená, to znamená nabalit balíčky z pytly s rukavicemi, nějaké organizátorské tričko, samolepky, posíláme. Každý ten balíček je originál a balíme jich teďka momentálně přes 2000, takže potřebujeme na to, aby ve skladu na to měli nějakých pár dní, respektive týdnů, a aby jsme to taky stihli rozeslat, tak proto je ta uzávěrka už teď 9. března. Když se nestihnu zaregistrovat jako účastník akce Uklidme Česko, ale budu chtít si vzít jenom pytel a uklidit okolo nějaké svého obydlí, je to taky takhle správně, je to v pořádku? Určitě je to možné. Tam by mohl vzniknout akorát jediný zádrhel s likvidací toho sesbíraného odpadu. Pokud by toho někdo našel třeba řádově několik pytlů nebo uklidil nějakou černou skládku, tak tam je akorát potřeba myslet na to, že musí někdo taky ten odpad zlikvidovat. To znamená, bylo by kontraproduktivní, aby někdo ten nepořádek sesbíral a nechal potom tam ty pytle někde ležet u silnice a tam by zůstali třeba delší dobu, tak to by bylo špatně samozřejmě. Takže to je asi jediný, na co je potřeba myslet. Ale samozřejmě může každý uklízet klidně i individuálně. Když třeba najdu podél silnice vrak automobilu, mám ho nahlásit policii, nebo jak mám konkrétně postupovat při tomto případu? Tak to by bylo nejlepší využít aplikace Zmapuj to. To je vlastně aplikace, která slouží k hlášení podnětů od občanů. Původně jsme ji dělali právě na ty černé skládky, ale postupem času se to rozrostlo a vlastně v té aplikaci je možno nahlásit v podstatě cokoliv, co je špatně, to znamená nějaký poničený mobiliář, nesvítící osvětlení a podobně, samozřejmě ty černé skládky také. Takže autovrak je takové typické hlášení, které můžete v aplikaci Zmapuj to jednoduše vyfotit, kliknout a to hlášení se odešle při příslušnému místnímu úřadu. Já ještě jednou musím zmínit, jaký obrovský kus práce jste od začátku odvedli, protože celá ta akce Uklidme Česko, nová aplikace Zmapuj to, a ještě jste zmiňoval ekokalendář, muselo stát hrozně úsilí. Chcete nám ještě říct trošku více o tom ekokalendáři? Tak ekokalendář, to je náš nejnovější projekt, který vznikl v minulém roce. My jsme ho testovali na podzim a vlastně od ledna běží už v Ostrém v plném provozu. A je to místo, kde lidé najdou všechny svátky a mezinárodní dny, které se týkají ekologie, životního prostředí, ohrožených druhů zvířat. A jelikož to nikde u nás nebylo vlastně na jednom místě, tak jsme to dali dohromady a lidé to najdou na www.ekokalendar.cz. Je tam těch svátků v průběhu roku zhruba 180 a bylo nám líto, že vlastně některé dny nejsou zaplněné, tak jsme udělali ještě 365 ekotypů, aby bylo na každý ten něco, co může člověk sám udělat jednoduše pro ochranu životního prostředí nebo pro ekologii a pro sebe samozřejmě také. My moc děkujeme za vaši práci, za vaše úsilí. Je ještě něco, co byste chtěl divákům říci, pane Janoušku? Možná bych ještě zmínil další aplikaci naši, která se jmenuje Kam s ním. A je to takový Google na odpadky, když člověk se potřebuje čehokoliv zbavit, tak aby mu to našlo to nejbližší správné místo, kam tu věc může odnést, odevzdat, tak, aby v ideálním případě třeba ještě posloužila někomu druhému, nebo minimálně, aby našla recyklační koncovku a aby co nejméně těch věcí a odpadku končilo vlastně na skládkách a ve spalovnách. Momentálně v té aplikaci je asi přes 100 tisíc, myslím, že 115 tisíc míst po celé České republice a najdete tam opravdu všechno, čeho se potřebujete zbavit, od pneumatik přes léky, jsou tam všechny sběrné dvory, i takové ty klasická kontejnerová stání na tříděný odpad. Takže čehokoliv se člověk potřebuje zbavit, tak najde v aplikaci kamsním.cz. Moc děkuji za rozhovor a držíme palce a určitě vás podpoříme ještě i na sociálních sítích. Diváci, určitě můžete označovat, když někde uklidíte, Instagram Uklidme Česko, jestli to říkám správně, a držíme palce.
Já děkuji za pozvání a přidejte se k nám, ať máme čistěji.